Věděli jste, že CIA 20 let tajně mučila nevinné lidi, aby ovládla jejich mysl? Od roku 1953 prováděla CIA 149 experimentů na nic netušících Američanech a Kanaďanech. Nazývali to MK Ultra. Psychiatr Ewen Cameron v Montrealu proměňoval pacienty v živé mrtvoly. Mazal jim paměť elektrickými šoky a LSDčkem. Držel je v drogových kómatech celé měsíce. Pak jim přestavoval osobnost od základu. CIA tajně drogovala duševně nemocné, vězně, dokonce vlastní agenty. Jeden agent skočil z okna hotelu během LSD experimentu a zemřel, testovali na dětech, vydírali lidi sexem, spolupracovali s nacistickými vědci. Když se pravda začala odhalovat, ředitel CIA Richard Helms nařídil zničit všechny dokumenty, ale 20 000 souborů přežilo. Tisíce obětí nikdy nezjistili, že byly pokusné králíky. Mnozí trpí dodnes. Představte si, že se probudíte a nevzpomínáte si, kdo jste, a nikdy se nedozvíte proč.